Muž, známý v historii jako Charles Lucky Luciano, se narodil jako Salvatore Lucania 24. listopadu 1897 ve vesnici Lercara Fridi, nedaleko města Palermo na severozápadě ostrova Sicílie. Salvatorův otec byl Antonio, horník, který pracoval v místních sirných dolech poblíž Palerma. On a Salvatore měli vždycky napjatý vztah, který se v průběhu let ještě zhoršoval. Jeho matkou byla Rosalie. V Itálii měl také dva sourozence, sestru Francesku a bratra Giuseppeho. Další bratr jménem Bartolo se narodil později v New Yorku. Jeho jméno, Salvatore Lucania, se postupem času měnilo. V dospívání přijal jméno Charles, protože lidé v Americe mu začali říkat Sal nebo Sally, jako zkratku jména Salvatore, což se mu nelíbilo. Lucania si v průběhu 30. let změnil na Luciano, protože newyorské noviny neustále komolily jeho příjmení a psali ho špatně. Předpokládá se, že přezdívku Lucky dostal v ironickém smyslu poté, co v říjnu 29 šťastně přežil útok gangu, při kterém byl tak brutálně zbyt, že téměř neviděl, a měl podřezané hrdlo, když ho nechali v bezvědomí v lese na Staten Island. Ostatní mu poté začali říkat Lucky, i když on sám se téměř vždy představoval jako Charles nebo Charlie. Luciano měl po útoku po zbytek života pokleslé oko. Mnoho detailů z neuvěřitelného života Luckyho Luciana je dnes předmětem diskusí. Existují proto závažné důvody. Za prvé, byl to zločinecký boss, který se po většinu svého života snažil utajit své činy a podrobnosti svého života, aby se vyhnul policejnímu stíhání. Situaci však ještě více zamlžila publikace knihy The Last Testament of Lucky Luciano, Poslední vůle Luckyho Luciana, v polovině 70. let, více než 10 let po Lucianově smrti. Jedná se o paměti jeho života, které údajně nadiktoval filmovému producentovi Martinu Goschovi několik měsíců před svou smrtí v očekávání filmové adaptace svého příběhu. Kniha byla následně po Goschově smrti v roce 73 upravena a vydána Richardem Hammerem, nezávislým spisovatelem, kterého Gosch před svou smrtí najal, aby sepsal to, co mu Luciano údajně vyprávěl. Nicméně ještě před vydáním knihy se okamžitě rozpoutala debata o tom, zda jsou podrobnosti uvedené v knize skutečně od Luciana pro Gosche, nebo do jaké míry jsou tyto paměti výplodem fantazie. New York Times v době vydání knihy poznamenal, že The Last Testament reprodukuje chyby nalezené v jiných knihách, které byly do té doby napsány o Cosa Nostra, sicilské mafii, což naznačuje, že Gosch nebo Hammer jednoduše převzali většinu informací z jiné sekundární literatury, spíše než že by The Last Testament byl skutečným odrazem Lucianova života, jak jej viděl z počátku 60. let. Nicméně, i když může být obtížné oddělit fakta od fikce, pokud jde o tak legendární postavu, obecné skutečnosti o jeho životě byly dobře zdokumentovány téměř 100 let poté, co se odehrály mnohé z nejdůležitějších událostí. V průběhu něco málo přes půl století po dokončení sjednocení Itálie, na počátku 60. let 19. století, opustilo Itálii přibližně 15 milionů lidí, aby hledali lepší život v Americe. Drtivá většina z nich se usadila v Argentině nebo ve Spojených státech, přičemž Buenos Aires a New York byly hlavními vstupními body. Rodina Lucaniových byla jednou z mnoha, která se na jaře 1907 vydala ze Sicílie do Nového světa. Bylo to v době absolutního vrcholu italské migrace, kdy do Ameriky přicházelo také velké množství Irů, Židů a dalších skupin. Za jediný den dorazilo do čtvrti Lower East Side v New Yorku 20 000 migrantů, čímž překonali všechny dosavadní rekordy. Takové chaotické prostředí čekalo na Lucaniovi, když sami dorazili do Lower East Side. Lidé se tísnili všude. Chudoba byla všudy přítomná. Práce byla k dispozici, ale málo placená. Ulice byly zaplaveny odpadky, páchlo to, často propukaly epidemie nemocí a v době, kdy Lucaniovi přijeli do New Yorku, se k tomu přidala ještě stávka městských popelářů,
z nichž velká část byli Italové. Lidé žili po 4 rodinách na každém patře v rozlehlých činžovních domech, kde byla jedna toaleta pro všechny 4 byty, a museli snášet neustálý hluk z ulice a v létě nesnesitelné horko, což některé z nich vedlo k tomu, že v noci spali na požárních schodištích. Takto byla budována Amerika. Nebylo to dobré prostředí a mnoho Italů, Irů, Židů a dalších se velmi brzy po příjezdu uchýlilo k trestné činnosti, aby si zlepšili životní podmínky. Luciano patřil mezi ty, kteří se brzy nechali zlákat k nelegálním aktivitám v New Yorku. Na konci 19. století působilo v Lower East Side a širším okolí Manhattanu mnoho gangů dětí a teenagerů, kteří okrádali své oběti, přepadali pouliční prodejce a dokonce se zapojovali do drobných hazardních her. Často se vydávali i dále, aby okradli bohatší obyvatele velkoměsta o jejich peníze a věci, když cestovali trajektem z Manhattanu na Staten Island a do Queensu. Luciano se brzy přidal k těmto dětským gangstrům a zanedlouho založil vlastní gang, který vybíral od jiných dětí peníze za to, že je chránil na cestě do školy a ze školy. Jednoho dne Luciano a jeho banda teenagerů, vyděračů, oslovili židovského chlapce a Charles mu vysvětlil, že jim bude muset platit 5 centů týdně za ochranu. Chlapec mu nezrovna zdvořile odpověděl, že jim žádné peníze platit nebude. To byl začátek celoživotního přátelství mezi Lucianem a Mayerem Lanskym, který byl o více než 4 roky mladší než Luciano a jeho společníci, a jehož odvaha postavit se svým potenciálním tyranům na Luckyho udělala velký dojem. Lucianův otec byl tradiční italský dělník, který v New Yorku pokračoval ve skromném životě, jaký vedl na Sicílii. Snažil se Luckyho vychovávat a kontrolovat kvůli jeho kriminální činnosti a neustálé absenci ve škole, až ho nakonec v roce 1911 poslali do zabezpečené školy v Brooklynu, kde byl nucen několik měsíců chodit do školy. Poté ve věku 14 let školu zcela opustil a získal práci jako úředník v Goodman Hat Company na Green Street, která se táhne od dolní části Manhattanu směrem na sever k Bowery a Greenwich Village. Pracoval tam 4 roky a musel v tom být dobrý, protože jeho plat se neustále zvyšoval. Zároveň se ale propracovával nahoru v kriminálním světě a vedl gang mladých zločinců na východní straně Manhattanu. Je zřejmé, že tato skupina se nezabývala žádnými drobnými aktivitami. V červnu 1916, když mu bylo teprve 18 let, byl zatčen v baru a Luciano si nakonec odpykal svůj první trest odnětí svobody v délce 8 měsíců v nápravném zařízení New Hampton Farms Reformatory. Po propuštění se na krátkou dobu vrátil ke své práci u Goodmana, ale nevydržel tam dlouho, protože Luciano měl v té době filozofii. Pokud mám být nula, raději budu mrtvý. Pro Luciana je průměrný pracující muž jen malá ryba, proto se stále více zapojoval do newyorského podsvětí. Během těchto let se seznámil s mnoha nejslavnějšími zločinci 20. století. Byly to osobnosti jako Al Capone, který v té době také stoupal v newyorském podsvětí. Ale brzy uprchl do Chicaga poté, co se v roce 1919 dostal do potíží s policií kvůli násilné rvačce v baru na Manhattanu. Lucianovými nejbližšími spolupracovníky se po čase stali jeho starý přítel Mayer Lansky a Bugsy Siegel, který byl dalším židovským mladistvým gangstrem, jenž dostal své jméno proto, že byl bláznivý jako brouk a byl ochoten v případě potřeby použít zbraň. Na italské straně se Luciano v této době spřátelil s dalšími 2 významnými osobnostmi. Francescem Castigliou, známějším pod jménem Frank Costello, Italem z Kalábrie, oblasti na jihu Itálie poblíž Sicílie, a Vitem Genovese, dalším Italem původem z okolí Neapole. Luciano, Lansky a ostatní spolupracovali sporadicky na konci 10. a na počátku 20. let, ale v této době byli většinou jen malými zločinci. Změnu přineslo jejich rostoucí spojení s některými z nejvýznamnějších italských gangstrů v New Yorku. Muži jako Joe the Boss Masseria, s nímž byl Luciano na konci léta 1922 natolik spřátelený, že když se Masseria stal terčem nájemného vraha jménem Umberto Valenti, během války o území v neúspěšném pokusu o vraždu, Luciano byl mezi těmi, kteří se později vydali po Valentim. Byl to zřejmě Lucky, kdo během střetu zachoval klid a zabil ho.
To, co umožnilo Lucianovi a dalším, jako byli Genovese, Costello a Lansky, aby se z okrajových postav newyorského podsvětí stali jedněmi z nejvlivnějších zločinců na východním pobřeží Spojených států, byl zákaz prodeje a dodávek alkoholu, který byl v Americe zaveden prostřednictvím 18. dodatku v roce 1919. Zákaz byl zaveden v mnoha ohledech jako způsob, jakým politická elita v Americe, tvořená převážně lidmi britského původu a protestanty, mohla útočit na římské katolíky přicházející z Irska, Itálie a dalších částí Evropy, kteří v letech 1900 až 1910 zakládali restaurace a bary. Měl však opačný účinek. Za prvé nefungoval a za druhé stal se katalyzátorem expanze a profesionalizace italské, irské a židovské mafie, zejména ve městech jako New York, Chicago, Boston a mnoha dalších. Luciano byl jedním z těch, kteří z toho měli největší prospěch. Když on, Lansky a další začali ve 20. letech vyrábět, přepravovat a prodávat stále větší množství nelegálního alkoholu v oblasti 3 států, stali se jedněmi z nejvýznamnějších postav Masseriovy zločinecké organizace. Bez prohibice by možná o 100 let později málo kdo věděl, kdo Salvatore Lucania vůbec byl. Luciano a Lansky se neprosadili pouze díky svým vazbám na Joea Masseria. Měli ještě další spojení. Arnold Rothstein, často přezdívaný Mozek, byl poněkud odlišným typem newyorského zločince počátku 20. století. Narodil se v roce 1882 v bohaté židovsko-americké rodině na Manhattanu. V průběhu 10. let se vypracoval díky aplikaci matematických principů na nelegální hazard a díky svému bystrému obchodnímu smyslu provozoval kasina a dostihové dráhy po celém východním pobřeží. Byl obviněn z toho, že zmanipuloval baseballovou světovou sérii v roce 1919, aby vydělal $350,000, ale toto obvinění nebylo nikdy plně prokázáno. V polovině 20. let byli Luciano a Lansky pod vedením Rothsteina, který do jejich rozvíjejících se operací vnesl spíše obchodnický přístup. Také v nich pěstoval myšlenku, že vzhled je důležitý. Rothstein se Luciana zeptal, zda chce být vnímán jako malý nájemný zabiják, nebo jako přední zločinecký boss. Luciano i Lansky se rozhodli pro druhou možnost a v průběhu let se z kriminálníků z Lower East Side stali dobře oblečení podnikatelé, žijící v předměstích New Yorku nebo diskrétně v manhattanských hotelech pod falešnými jmény, kteří řídili své záležitosti, místo aby si sami špinili ruce pašováním alkoholu. Byl to přístup, který v následujících letech převzala většina italsko-americké mafie. Nebylo to bez rizika, naopak. Než se dostali pod Rothsteinovo křídlo, Luciano stále prodával a obchodoval s narkotiky, i když ve 20. letech se alkohol stal hlavním zdrojem příjmů lidí, jako byl on. V létě 1923 se podle záznamů pravidelně scházel s distributorem jménem John Lyons v kulečníkové herně na East 14. ulici na Manhattanu, až do dne, kdy si uvědomil, že Lyons je policista v utajení. Poté, co ho odvezli na policejní stanici, mu sdělili to, co už dávno věděl. Vzhledem k jeho předchozímu odsouzení z roku 1916 mu hrozil 10letý trest. Aby se zachránil, Luciano jim poskytl informace o skladu, kde mohli najít velké množství drog. Ověřili adresu a potvrdili, že informace, které jim poskytl, byly přesné. Luciano odešel, aniž by někoho udal. Ve skladu schovával své vlastní drogy. Bylo to ochlup, ale zároveň to ukazuje, kolik peněz už v té době vydělával. Odhadovaná hodnota úkrytu byla $150,000. V té době byl již schopen takovou ztrátu přežít a do roka si spolu s Lanskym pronajali apartmá v luxusním hotelu Claridge, odkud řídili brigádu pašeráků, kteří působili po celém východním pobřeží a často dováželi drogy také z Kanady, kde byl v meziválečném období hlavním vstupním bodem na severoamerický trh, přístav v Montrealu. Zatímco v pravý čas Luciano také těžil z Rothsteinových kontaktů s lidmi, kteří dováželi opium po hlavní trase dostupné pro dovoz ve 20. letech z Číny a přístavu Hongkong.
V roce 1928 se Luciano a Lansky stali významnými hráči v newyorském podsvětí. Provozovali vlastní podnikání a zároveň byli vyššími společníky Rothsteina a Joea Masserie. Později téhož roku došlo k přeorientování. V září se Rothstein, který byl notorickým hráčem, zúčastnil hazardní hry v New Yorku, která zahrnovala kostky, stud poker a dokonce i high card draw. Na konci hry prohrál $340 000, což je částka odpovídající dnešním 6 milionům dolarů. Rothstein mohl tuto částku snadno splatit. Přesto to odmítl a tvrdil, že pokerová hra byla zmanipulovaná, aby z něj vylákali velkou sumu. Jeho odmítnutí zaplatit se ukázalo jako velmi nákladné a 4. listopadu byl postřelen do rozkroku poblíž hotelu Park Central. O 2 dny později zemřel v nemocnici, aniž by policii prozradil, kdo ho postřelil. Po jeho smrti bylo jeho impérium rozděleno mezi několik gangstrů. Luciano se po rozpadu Rothsteinova impéria rozhodl přiblížit se Joe Masseriovi. Bylo to začátkem krátkého, ale významného spojenectví mezi nimi. V širším měřítku měla Rothsteinova smrt vliv na události v průběhu 30. let. Po jeho smrti uniklo mnoho jeho záznamů, z nichž velká část obsahovala podrobnosti o úplatcích, které během téměř 20 let platil newyorské policii a státním zástupcům. V reakci na to byla v roce 1929 a na počátku 30. let v New Yorku sesazena celá generace zkorumpovaných státních úředníků a nahrazena novými, horlivějšími lidmi. Mezi nimi vynikal zejména zvláštní státní žalobce Thomas E. Dewey, který v následujících letech sehrál významnou roli v Lucianova životě. Deweyho zapojení do Lucianova příběhu se odehrálo o několik let později. Co mělo bezprostřednější důsledky po Rothsteinově smrti, byla rivalita, která se vyvíjela mezi Masseriou a jeho soupeřem jménem Salvatore Maranzano. Maranzano byl Sicilián, který přišel do New Yorku v roce 25. Byl dobře oblečený, vzdělaný, bezohledný a podivně paradoxní postava, která byla zločineckým bosem. Ale zároveň mluvil latinsky a kdysi uvažoval o vstupu do kněžského stavu. Na konci 20. let se stal pro Masseria rostoucím problémem a útok na Luciana, který ho v roce 29 zanechal zizveného a téměř mrtvého, byl pravděpodobně proveden některými z Maranzanových spojenců. Masseria reagoval na rostoucí moc svého rivala tím, že nařídil Lucianovi, Genoveseovi a dalším, aby zavraždili Gaetana Reinu, bývalého člena Masseriovy bandy, poté co se připojil k Maranzanově skupině. S Reininou vraždou v únoru 1930 vypukla válka Castellamarese mezi Masseriovou zločineckou rodinou a Maranzanovou. Konflikt byl pojmenován podle přístavního města na Sicílii, odkud pocházel Maranzano a mnoho členů jeho gangu. Trval přes rok. Nakonec, když Luciano viděl, že Maranzano získal převahu, rozhodl se spolu s Kostelem a Genovesem přejít na druhou stranu a souhlasil, že zabijí svého šéfa. 15. dubna 31. V epizodě, která inspirovala slavnou vražednou scénu z první knihy a filmu Kmotr, se Luciano setkal s Masseriou v restauraci Nuova Villa Tamaro na Coney Islandu, kde spolu s Masseriou a dalšími povečeřeli a poté hráli karty. V určitou chvíli Luciano odešel na toaletu, což byl signál pro Genoveseho a další, aby vstoupili do místnosti a zastřelili Masseria. Po skončení války Castellamarese se Luciano a ostatní dali do práce pro Maranzana. V následujících týdnech se Maranzano rozhodl přijít s novým uspořádáním, podle kterého by fungovaly různé skupiny a gangy italských Američanů působící v New Yorku a širším trojstátním území. Oživil tak myšlenku, kterou navrhl Johnny Torrio, chicagský boss, který tam dominoval na počátku 20. let před vzestupem Al Caponeho, a rozhodl se, že 5 nejvýznamnějších skupin si rozdělí moc mezi sebou, přičemž každá z nich bude mít svou vlastní část města, státu a New Jersey, kde bude mít na starosti pašování alkoholu, prostituci, hazardní hry a další kriminální činnosti. Tyto organizace se nazývaly 5 rodin a v jejich čele stálo 5 nejmocnějších bossů té doby.
Byl to sám Maranzano, Luciano, Giuseppe Profaci, Thomas Galliano, Vincent Mangano. Každá z nich měla možnost fungovat nezávisle na ostatních ve své oblasti vlivu. Maranzano se však zároveň rozhodl prohlásit se za capo di tutti capi, šéfa všech šéfů. Díky tomu mu všechny ostatní rodiny platily tribut. Koncept šéfa všech šéfů hrál v následujících letech ústřední roli v Lucianově příběhu a v následujících desetiletích se k němu několikrát vracel. Tato dohoda však nevydržela dlouho. Během několika měsíců se mezi Maranzanem a Lucianem objevilo zjevné napětí, které bylo z velké části způsobeno Maranzanovou tvrdostí a také jeho jasnou zaujatostí vůči židovským kolegům, jako byli Lansky a Siegel. Na podzim roku 1931 Maranzano již diskutoval o myšlence odstranit Luciana a další jemu blízké osoby, které ve 20. letech spolupracovaly s Massériou, včetně Genoveseho a Kostela. Lucianovo podezření ohledně Maranzanových záměrů vzniklo, když se ho šéf šéfů několikrát zeptal na jeho adresu, na což Luciano pohrdavě odpověděl, že nemá stálé bydliště. Lucky také začal plánovat vraždu Maranzana, což urychlil, když v září 1931 dostal telefonát s žádostí, aby se s Genovesem setkali v jeho nové kanceláři poblíž Grand Central Station na Park Avenue. Místo toho Luciano kontaktoval Lanskyho, který zařídil, aby se do Maranzanovy kanceláře dostavili 4 zabijáci, které Maranzano neznal, převlečení za úředníky daňového úřadu. Bylo známo, že Maranzano měl potíže s daněmi a očekával, že úředníci daňového úřadu zavolají do jeho kanceláře, takže bodyguardi je pustili dovnitř. Tam byl Maranzano 6krát bodnut. Když se bránil, vrazi, kteří se snažili jednat tiše, vytáhli zbraně a 4krát ho střelili. Aby se ujistili, že je mrtvý, podřezali mu krk. Luciano se nyní nacházel v pozici bezprecedentní moci poté, co z newyorského podsvětí rychle zmizeli Rothstein, Masseria a Maranzano. V této situaci se mohl prohlásit za šéfa šéfů, podobně jako se o to pokusil Maranzano. Zejména proto, že další významná osobnost, Al Capone, měla být také odstraněna ze scény v Chicagu, protože tamní úřady se chýlily ke konci případu, v němž měl být odsouzen k více než 10 letům vězení za daňové úniky. Luciano se však rozhodl neusilovat o dominantní postavení. Po letech krvavých sporů dospěl k závěru, že nejlepší cestou vpřed je kolegiálnost a spravedlivé rozdělení území, z něhož budou mít prospěch všichni. V souladu s tím byla během několika týdnů po Maranzanově smrti zřízena komise, v níž zasedalo 7 osob, hlavy 5 rodin v New Yorku, hlava chicagské organizace a 7. osoba z oblasti mezi Clevelandem v Ohiu a Buffalem v New Yorku, kterým byl v roce 1931 Frank nebo Ciccio Milano. Příležitostně se scházeli, aby řídili záležitosti italsko-americké mafie, která byla vedena jako decentralizovaný syndikát, přičemž každá rodina spravovala své vlastní území a nezasahovala do záležitostí ostatních, s výjimkou případů, kdy se jejich zájmy překrývaly. Bylo to počátkem mafie jako národní zločinecké organizace a Luciano k tomu přispěl více než kdokoliv jiný. Následujících několik let bylo pro Luciana a jeho zločineckou rodinu obdobím změn. Genovese se stal jeho zástupcem a Costello jeho poradcem. Nadále úzce spolupracovali s Lanským a Siegelem, širší židovskou mafií i dalšími 4 newyorskými rodinami. V roce 1933, kdy skončila prohibice, došlo k přechodu a obrovské ztráty příjmů byly kompenzovány rozšířením jejich aktivit do mnoha dalších oblastí, zejména hazardu. Siegel se vydal na západ, aby se pokusil založit hazardní ráj v Galvestonu v Texasu. Později se přestěhoval do Las Vegas v Nevadě. Mezi další iniciativy patřila rostoucí role v odborech a dělnickém hnutí, stejně jako rozšíření obchodu s narkotiky. Luciano se tak stal velmi bohatým mužem. Byl těžko k zastižení. Pobýval v různých luxusních hotelech na Manhattanu, zejména ve Waldorf Astoria, který byl v té době pravděpodobně nejváženějším hotelem na světě, a později se přestěhoval do Barbizon Plaza.
Navzdory luxusnímu prostředí si zachoval některé ze svých starých zvyků. Jednoho večera v Barbizonu si objednal do svého pokoje stříbrné příbory a nádobí, ale žádné jídlo. Lucianův společník mu přinesl špagety, které uvařila jeho matka. Neoženil se. A alespoň ve 20. a 30. letech neměl kromě své občasné přítelkyně Gay Orlové žádné vážné vztahy. Místo toho se krátkodobě scházel s řadou žen, což mu zřejmě přineslo pohlavní nemoc, která ho po celý život pravidelně trápila. Polovina 30. let byla obdobím nestability z důvodů, které přesahovaly konec prohibice. Právě v tomto období Thomas Dewey, newyorský zvláštní vyšetřovatel, který se v následujících letech stal republikánským kandidátem v prezidentských volbách v letech 44 a 48, zintenzivnil své úsilí v boji proti organizovanému zločinu v New Yorku. Poté, co v roce 1934 byl starostou New Yorku zvolen Fiorello LaGuardia, sám syn italských přistěhovalců, získal Dewey silného spojence. Dewey se nejprve zaměřil na Dutche Schulze, německého židovského gangstra, který byl spolupracovníkem Luciana a Lanskyho. Na počátku 30. let se Schulz diverzifikoval z pašování alkoholu a stal se významným hráčem v loterii v Harlemu. Dewey sledoval tok peněz a brzy Schulzovi utáhl smyčku kolem krku obviněním z daňových úniků. Schulz na to reagoval tím, že dal najevo, že uvažuje o tom, že Dewey ho zabije. Když bylo jasné, co má v úmyslu, Luciano a ostatní neměli jinou možnost než jednat. Luciano dal jasně najevo, že vražda zvláštního prokurátora, který byl blízký starostovi a nastupujícímu politikovi republikánské strany, by přitáhla bezprecedentní pozornost k aktivitám mafie a vedla by k rozsáhlému vyšetřování. V důsledku toho byl 24. října 1935 Dutch Schulz zavražděn v Newarku v New Jersey. Problém, který představoval Dewey, nezmizel ani po odstranění Schulze ze scény. Naopak pro Luckyho se situace ještě zhoršila. 1. února 1936, něco málo přes 3 měsíce po Schulzově vraždě, Dewey dohlížel na souběžné policejní razie v obrovském počtu nevěstinců po celém Manhattanu a Brooklynu. Bylo zatčeno přes 100 prostitutek, spolu s majitelkami a vedoucími nevěstinců. Následovaly výslechy. Mnohé z nich neměly k dispozici mnoho informací kromě těch, které byly zřejmé každému, kdo podniky prohledal. Dewey a jeho kolegové však dokázali shromáždit dostatek informací, aby mohli Luciana obvinit z kuplířství, trestného činu, který spočívá ve využívání neřestí nebo slabostí jiných a který se obvykle používal proti pasákům a provozovatelům nevěstinců. Zatímco vyšetřovací tým pracoval ve Woolworth Building v Tribeca, která až do roku 1930 byla nejvyšší budovou světa, Luciano byl v Miami na Floridě, kde často trávil chladnější zimní měsíce a dohlížel na rostoucí podnikání mafie na Floridě a v zahraničí v Havaně na Kubě. Tam dostal od Lanskyho zprávu o razích v nevěstincích a rozhodl se zmizet. Odjel do Hot Springs v Arkansasu, kde měla mafie několik kasin a na výplatní listině řadu poslušných politiků. Tam čekal, jak se budou vyvíjet události v New Yorku. V následujících týdnech bylo odhaleno Lucianovo útočiště v Arkansasu a v polovině dubna 1936 byl nakonec zadržen a pod ozbrojeným doprovodem odvezen vlakem. Po návratu do New Yorku ho na nádraží Penn Station přivítal dav novinářů a o několik hodin později byl postaven před soudce. Tam Dewey zahájil svůj útok a prohlásil, že Luciano je hlavou rozsáhlé, ale stále nedostatečně pochopené zločinecké organizace s celostátním působením. Věřil, že Luciano je velmi bohatý muž a požádal o kauci ve výši $350 000. Soudce souhlasil. Obžaloba vytvořila precedens, kdy se Dewey pokusil proměnit poměrně chabé obvinění z prostituce a kuplířství v mnohem širší případ, týkající se Lucianových kriminálních aktivit obecně. Navzdory zjevnému nedostatku důkazů v záležitostech týkajících se obchodu s narkotiky
hazardu a dalších oblastí činnosti, soud začal o něco více než 3 týdny později a trval 1 měsíc. Dewey se držel svého původního záměru z obžaloby, aby se případ netýkal pouze obvinění z prostituce a kuplířství, ale místo toho vybudoval případ týkající se širší role Luciana jako předního newyorského zločineckého bose. Vyvrcholením bylo Lucianovo svědectví. Během křížového výslechu Dewey nad ním získal převahu, když Lucky v jednom okamžiku během dlouhého výslechu, během kterého lhal prakticky o všem ostatním, uklouzl a přiznal, že ve 20. letech byl po určitou dobu drobným pašerákem alkoholu. Když se ho Dewey zeptal, jak se stal tak bohatým, aniž by měl během prohibice legální zaměstnání. Toto a další odhalení vedla porotu k závěru, že Lucianově výpovědi nelze věřit. Jeho právník mu již před vynesením verdiktu řekl, že bude shledán vinným. O 11 dní později ho soudce odsoudil ke 30 až 50 letům vězení. Tento rozsudek byl pro Luciana velkou ránou. Ačkoliv očekával, že bude shledán vinným z některých trestných činů, nikdy se mu nezdálo možné, že by mu byl uložen trest, který se v podstatě rovnal doživotnímu vězení. V té době se objevily vážné otázky ohledně toho, jak byl případ stíhán a jaká byla povaha důkazů, přičemž Meyer Lansky prohlásil, že jeho kamarád Charlie byl falešně obviněn. Možná neměl úplně pravdu. I když není pochyb o tom, že mafie byla zapletena do prostituce v New Yorku, míra tohoto zapojení byla sporná. Během 20. a na počátku 30. let byla zanedbatelná. A Luciano se zdá být téměř vůbec nezapojený, protože lidé jako on to považovali za něco, co nestojí za námahu, když se dali mnohem snadněji vydělat peníze z pašování alkoholu. V polovině 30. let, kdy skončila prohibice a velká hospodářská krize nadále ovlivňovala podnikání v celé zemi, včetně nelegálních aktivit, se Luciano a jeho četní spolupracovníci skutečně zapojili do prostituce v New Yorku. Ale i tehdy to považoval za malou vedlejší činnost, která nevynášela mnoho peněz. Jeho role byla rozhodně natolik okrajová, že alespoň část důkazů předložených proti němu u soudu byla přehnaná. Obecně řečeno, Dewey učinil z tohoto soudního případu stíhání Lucianova širšího života a kariéry, přičemž většinu z toho založil pouze na spekulacích a pověstech. Soudce však byl ochoten pokračovat na tomto základě a nakonec byl Luciano odsouzen způsobem, který byl vzhledem k dostupným důkazům nepřiměřený. Luciano se proti rozsudku odvolal, ale bez úspěchu. Měl jít do vězení. Tam se pokusil udržet si určitou roli v řízení newyorského podsvětí. Většinu jeho funkcí však převzal Vito Genovese, který se stal zastupujícím šéfem Lucianovy zločinecké rodiny, a ten byl do roka nahrazen Frankem Costellem. Protože Genovese uprchl do Itálie poté, co se Dewey začal zaměřovat na jeho aktivity, zejména na vraždu Ferdinanda Boccia v roce 1934. Luciano byl původně poslán do věznice Sing Sing, kde byly při jejím založení cely velké 2x1 metr a jejich výška byla pouhé 2 metry. Ve 20. a 30. letech byly postaveny nové, přiměřenější cely. Ale Sing Sing si svou děsivou pověst zasloužil. Naštěstí pro Luckyho Luciana byl brzy převezen do věznice v Dannemora, i když ani zde nebyly podmínky nijak příjemné. Dannemora byla proslulá svou chladností a vězni ji přezdívali Sibiř. Luciano se rychle etabloval jako nejdůležitější vězeň, zprostředkoval mír mezi rivalskými gangy a zjevně podplatil dostatečně velkou část dozorců, aby se podmínky jeho věznění staly relativně příjemnými. Dannemora však ležela dále na severu státu New York a pro něj bylo téměř nemožné pokračovat v řízení záležitostí v New Yorku na konci 30. let. V době, kdy by Lucky odpykal svůj minimální trest 30 let vězení, byl by rok 66. Blížil by se 70 a nebylo jisté, zda by v té době byl vůbec propuštěn. Luciano by tak téměř jistě strávil většinu zbytku svého života v americkém vězení, kde by si odpykával trest za kuplířství, nebýt událostí, které se odehrály daleko v Evropě. 1. září 1939 napadlo Německo-Polsko, což vedlo k tomu, že Británie a Francie mu o 2 dny později vyhlásili válku, čímž začala druhá světová válka. Ve druhé polovině roku 1940, po vstupu Itálie do války, se severní Afrika stala hlavním dějištěm konfliktu, protože Italové a Němci se snažili zajistit si kontrolu nad Suezským průplavem v Egyptě.
Když se USA v prosinci 1941 zapojili do konfliktu poté, co německý spojenec Japonské císařství zaútočil na tichomořskou flotilu kotvící v Pearl Harboru, USA a Velká Británie se rozhodly upřednostnit severoafrickou kampaň s cílem zajistit Magreb a poté otevřít jižní frontu v Evropě invazí na Sicílii a do jižní Itálie. V době, kdy se tyto plány vyvíjely, začala Rooseveltova administrativa ve Washingtonu uvažovat o vytvoření spojenectví s italskou mafií, aby jim pomohla s kontakty v Itálii. To by bylo pro Luciana spásou. 9. února 1942, téměř přesně 2 měsíce po vstupu USA do války, v důsledku útoku na Pearl Harbor, francouzská loď SS Normandie, která byla zajata USA a přejmenována na USS Lafayette, s ambicí ji využít jako transportní loď pro vojáky, začala hořet během oprav v newyorském přístavu. Následující den se potopila. V následujících dnech se objevily podezření, že požár byl úmyslně založen nějakým německým agentem. To byl jeden z hlavních důvodů, proč se americká vláda na jaře 1942 obrátila na řadu osobností italských a židovských zločineckých syndikátů v New Yorku, včetně Lucianova blízkého přítele a spojence Mayera Lanskyho. Doufali, že využijí obrovský vliv mafie na newyorské přístavní čtvrti a dělníky, aby zabránili dalším žhářským útokům a zablokovali vstup zahraničních agentů do přístavu. Na počátku těchto jednání se tématem diskuse stalo Lucianovo uvěznění. Byl převezen do nápravného zařízení Great Meadow, které se nacházelo blíže k New Yorku a bylo pro něj mnohem pohodlnější, a bylo mu slíbeno, že výměnou za jeho pomoc bude jeho trest po skončení války zmírněn. Na oplátku by americká vláda získala spolupráci Cosa Nostry, sicilské mafie, při správě newyorského přístavu a odborových svazů po dobu trvání války. Luciano také slíbil, že využije své kontakty na Sicílii a v jižní Itálii, aby co nejvíce usnadnil invazi spojenců na poloostrov. Celá tato dohoda je obecně známá jako operace Underworld, ačkoliv je předmětem velké debaty, zda ji vláda považovala za formální dohodu nebo operaci. Míra, do jaké se Lucianovi podařilo vládě pomoci, je do jisté míry spekulativní. Například se předpokládá, že zprostředkoval kontakt mezi americkou vládou a Calogerem Vizinem, nejmocnější postavou Cosa Nostry na Sicílii. Legenda praví, že během invaze spojenců na ostrov v létě 1943 strávil Vizzini týden jízdou mezi městy a vesnicemi Sicílie v americkém tanku a přesvědčoval lidi, aby složili zbraně a přivítali Američany. Mezitím v New Yorku Costello, Lansky a další usnadnili celou řadu dalších opatření, která vláda požadovala. Ačkoliv mnoho historiků zpochybňuje význam Lucianovy pomoci vládě během druhé světové války, není pochyb o tom, že v lednu 1946, po skončení konfliktu, byl jeho trest zmírněn a byl propuštěn z vězení poté, co si odseděl pouhých 9,5 roku ze 30 až 50 let vězení. Nikdo ve Washingtonu však nebyl nadšený z toho, že se zdržuje v New Yorku. Podmínkou jeho propuštění bylo, že bude okamžitě deportován zpět do Itálie. Po poslední večeři s některými ze svých spolupracovníků z 20. let, kterou strávil na palubě lodi, která ho měla dopravit zpět do vlasti, byl Luciano 10. února 1946 deportován z Ameriky. Lucky dorazil do Neapole o 2,5 týdne později. Zdá se, že neměl v úmyslu tam zůstat. Místo toho se chtěl přestěhovat na Kubu. Karibský ostrov byl po více než 4 desetiletí kvaziamerickou kolonií. A to od doby, kdy španělsko-americká válka v roce 1898 vyhnala Španěly z ostrova a umožnila USA zavést systém dohledu, který jim umožňoval do značné míry rozhodovat o tom, kdo bude vládnout zemi. Obvykle byli takto vybraní jedinci velmi skorumpovaní, a kromě toho, že byli úzce spojeni s Washingtonem, se ostrov stal také offshore hřištěm pro mafii. Místem, kde bylo hazardní hraní legální a kde se za pár dolarů dalo snadno přimhouřit oko. Byl také dostatečně blízko USA, aby Luciano mohl nadále řídit záležitosti v New Yorku, aniž by se musel obávat vydání. A tak se na podzim roku 1946 vydal na Kubu, přičemž zvolil oklikovou trasu přes několik jihoamerických a středoamerických zemí, aby se zbavil americké a italské policie, která sledovala jeho pohyb. Do hlavního města Havany,
dorazil v říjnu roku 1946. Během několika dní po příjezdu na Kubu Luciano zorganizoval velké setkání šéfů italské a židovské mafie z New Yorku a dalších měst. Havanská konference se konala v hotelu Nacional od 22. prosince 1946 a pokračovala i přes Vánoce. Na programu bylo mnoho témat. Pozoruhodným tématem bylo rostoucí zapojení mafie do rozvoje Las Vegas. Bugsy Siegel, židovsko-americký mafián, který spolupracoval s Lucianem a mnoha dalšími od 20. let, byl vizionářem stojícím za snahou mafie vybudovat na západě oázu hazardu. Jeho řízení výstavby a otevření hotelu Flamingo v Las Vegas však bylo katastrofální a Siegel si při práci na tomto projektu zjevně naplnil kapsy investicemi mafie. Lansky znal Bugsyho už od jejich dospívání v New Yorku, ale když se otevření Flaminga změnilo v chaos, bylo rozhodnuto o vraždě Siegela, který byl zabit v Los Angeles v létě 1947. Další diskutovaná témata zahrnovala narkotika, odborové svazy, hazard, italská loterie v New Yorku, postavení Genoveseho a kostela v New Yorku. Genovese se po skončení války vrátil z Itálie. Nakonec se Luciano setkal s Genovesem o samotě a po diskuzi, během níž na něj Vito naléhal, aby se prohlásil za šéfa šéfů a nechal ho vykonávat tuto funkci v Americe, mu Luciano rozzlobeně řekl, že už o tom nechce nikdy slyšet. Po skončení setkání v Havaně se většina účastníků vrátila do Spojených států a obnovila své aktivity. Luciano samozřejmě nemohl. Zůstal v Havaně a užíval si skutečnosti, že ho pro jednou nesledovala ani americká, ani italská policie. Opak byl pravdou. Stal se místní celebritou, pravidelně se scházel s kubánským prezidentem Ramonem Grauem a byl zván na společenské akce prominentními americkými podnikateli, kteří měli v Havaně své zájmy. Ti, kteří ho v té době znali, později uvedli, že to bylo období, kdy byl se svou situací velmi spokojený. To samozřejmě nemohlo trvat věčně. Na jaře roku 1947 začali kubánští novináři dostávat zprávy, že mafiánský boss žije v Havaně. A jak se jeho fotografie objevovaly v čím dál více novinách, američtí političtí agenti na Kubě museli jednat. Na Grauovu vládu byl vyvíjen tlak omezením dovozu různých léků z Ameriky na Kubu a tak vláda v Havaně v březnu 1947 Luciana zdvořile zadržela a informovala ho, že bude deportován zpět do Itálie. V polovině března tedy nastoupil na loď Bakir, směřující do Evropy. Ačkoliv zaplatil $300 za kajutu první třídy, údajně trávil většinu času hraním karet s turisty v ekonomické třídě, zatímco se vracel na východ do své vlasti. Spekuluje se, že podrobnosti o jeho pobytu na Kubě unikly po konferenci některým z jeho spolupracovníků, kteří se obávali, že Luciano má v úmyslu pokračovat ve vedení svých záležitostí v New Yorku z Havany. Zatímco v poválečném období byl Luciano, po propuštění z vězení, zbaven vedoucí role v italsko-americké mafii, jeho osobní život se po návratu z Kuby do Itálie změnil. Nikdy se neoženil, ani neměl děti a zdálo se, že o to nemá zájem. Na počátku roku 1948 však navázal vztah se ženou, kterou nazýval láskou svého života. Igia Lissoni byla 26letá žena, kterou Luciano poprvé potkal v Miláně. Byla tanečnicí, která v mládí vystupovala v opeře La Scala. Luciano byl zřejmě příliš plachý, aby jí pozval na rande, když se poprvé setkali. Ale později navštívil noční klub v Římě, kde vystupovala a brzy se začali scházet. Jen o několik týdnů později se nastěhovala do jeho římského bytu. Je to jediná dívka, kterou jsem kdy miloval, řekl později Luciano. Kvůli neustálému pronásledování Luckyho policií v Římě se nakonec museli přestěhovat do Neapole, kde bydleli v penthouseovém bytě na Via Tasso s panoramatickým výhledem na Vesuv a Neapolský záliv. Nikdy však neměli děti, protože Luciano tvrdil, že nechce, aby nějaké dítě vyrůstalo s nálepkou dítě Luckyho Luciana.
Luciano a Lissoni žili v Neapoli poměrně klidný život, navzdory snahám italské policie pokračovat ve shromažďování informací o jeho údajné trestné činnosti. Nebylo pochyb o tom, že se jednalo o nějakou nelegální činnost. Jedním z Lucianových koníčků bylo navštěvování dostihových drah v Neapoli, kde vždy vyhrával. Dostihy byly nepochybně, alespoň někdy, zmanipulované. Kromě toho pokračoval v kontaktech s italskou mafií, i když méně s lidmi v Americe, setkával se s lidmi, kteří přijížděli do Itálie z New Yorku, ale nic víc. Policejní zprávy z 50. let uvádějí, že nadále utrácel podstatně více peněz, než vydělával legálními prostředky, ale nikdy se jim nepodařilo nic dokázat. Toto klidné a relativně šťastné období jeho života skončilo v říjnu 58, kdy Lissoni zemřela na rakovinu prsu ve věku pouhých 36 let. Přátelé si všimli, že na jejím pohřbu plakal, což nikdy předtím neviděli. Článek v časopise, pro který poskytl rozhovor a který vyšel krátce po Lissonině smrti, ho popisoval jako mlčenlivého člověka, který na mnoho otázek odpovídal mlčením. Stejný redaktor dospěl k závěru, že jeho život je klidný a jeho největším přáním je zapomenout a být zapomenut. Zatímco Luciano žil v Itálii relativně klidný život, který sice připomínal exil, ale ve skutečnosti byl návratem do jeho vlasti, v New Yorku se schylovalo k rivalitě mezi dvěma jeho nejstaršími spojenci. Genovese nikdy nepřijal skutečnost, že Costello ho nahradil jako hlava Lucianovy zločinecké rodiny v New Yorku poté, co na konci 30. let uprchl do Itálie. Costellova neochota vzdát se této pozice po válce, když se Genovese vrátil do Ameriky, byla zdrojem rostoucího napětí mezi těmito dvěma osobnostmi. Costellova pozice byla na počátku 50. let oslabena Kefauverovými slyšeními, při nichž ho americký senát donutil, spolu s mnoha dalšími osobami, vypovídat o existenci organizovaného zločineckého syndikátu mezi italskými Američany. Nakonec se Genovese v roce 57 pokusil Costella zavraždit. Costello přežil pokus o atentát, který provedl Vincent Chin Gigante. Costello se však rozhodl odejít do důchodu a umožnit Genovesemu převzít vedení, místo aby se zapletl do krvavého a možná i zdlouhavého boje o moc. Tím se Genovese stal hlavou Lucianovy zločinecké rodiny. Ironií však bylo, že muž, po kterém byla organizace pojmenována, nebyl s tímto rozhodnutím daleko v Itálii nikdy spokojen. Bylo vícekrát naznačeno, že Luciano byl nějakým způsobem zapleten do obvinění, vznesených proti Genovesovi v New Yorku, krátce poté, co tam převzal vedení. Genovese byl zapleten do velkého prodeje narkotik a v roce 59 byl nakonec odsouzen k 15 letům vězení. V roce 60 se vzdal a nastoupil do výkonu trestu. V roce 69 zemřel ve vězení. Určitě lze argumentovat, že incident, který Genoveseho srazil na kolena, údajná dohoda s drogovým dílerem z Portorika, je podivný. Proč by se Genovese přímo zapojil do takové dohody, místo aby to nechal na svém podřízeném? Zda byl do této záležitosti zapojen Luciano, kterého v Neapoli na konci 50. let několikrát navštívili agenti amerického federálního úřadu pro narkotika, zůstává předmětem spekulací. Přátelé, kteří ho znali v Itálii v jeho pozdějších letech, však vyprávěli, že zpráva o Genoveseho odsouzení a uvěznění byla jednou z mála věcí, které Luciana v měsících po Lissonině smrti potěšily. Luciano strávil poslední roky svého života v Neapoli. Poněkud překvapivě se mu v těchto letech nedařilo nijak zvlášť dobře. Částečně proto, že velká část jeho příjmů pocházela z Havany. A po úspěchu kubánské revoluce byly aktivity mafie v této zemi v roce 59 ukončeny. Změna stráží v New Yorku znamenala, že velká část zbytkových plateb, které odtud v průběhu let dostával, vyschla. Tomu vadilo a ještě mu to přililo olej do ohně, když Joe Adonis, jeden z Lucianových zabijáků z 20. let a mnohem méně významná postava v mafii, přijel v roce 56 do Itálie poté, co souhlasil s deportací z Ameriky kvůli obvinění z křivé přísahy. Usadil se v Miláně v honosném sídle, kde vládl způsobem, který si Luciano finančně nemohl dovolit. Ve snaze zvrátit svou špatnou finanční situaci souhlasil, na počátku 60. let, s jednáním o filmovém projektu, založeném na jeho životě, s Martinem Goschem. Načasování se zdálo příznivé,
protože v roce 1959 vznikl celovečerní film s Rodem Steigerem v hlavní roli o životě Al Caponeho a o rok později byl uveden další gangsterský film Murder Inc. V posledních měsících svého života byl Luciano v kontaktu s Goshem a připravoval podklady pro takový film. Jak by však tento projekt přijali ti, kteří byli stále aktivní v mafii, je velmi sporné. Jak se ukázalo, film nikdy nevznikl. Večer 26. ledna 1962 se Luciano vydal na letiště Capodichino v Neapoli, aby se setkal s Goshem, který přiletěl z Říma. Plánovali dokončit práci na scénáři k filmu během následujících několika dní. Místo toho Luciano skolaboval, když vycházeli z terminálu. Když krátce na to přiběhl lékař, prohlásil ho za mrtvého. Zemřel na infarkt ve věku 64 let. Zpráva o jeho smrti se rychle rozšířila po celém světě a následující den se objevila na titulní stránce New York Times. V následujících dnech vyšly najevo další informace o tom, že Lucky byl v době své smrti vyšetřován kvůli své roli v pašeráckém gangu, který se zabýval obchodem s drogami v hodnotě 150 milionů dolarů mezi Evropou a USA a který fungoval již několik desítek let. Lucianův pohřeb se konal o 3 dny později v Neapoli. Zúčastnilo se ho přibližně 300 hostů, což byl nepochybně menší počet, než kdyby zemřel v New Yorku. Obřad byl narušen potyčkami, které vypukly, když se příliš nadšení fotožurnalisté přiblížili příliš blízko k truchlícím. Jeho tělo bylo původně odvezeno koňským pohřebním vozem na hřbitov Poggioreale na okraji Neapole. Následně však bylo dosaženo dohody, na základě které bylo jeho tělo repatriováno do Ameriky. Jeho pohřbu v Queensu se zúčastnilo 2000 truchlících. V době, kdy Luciano zemřel, se v Americe zintenzivnilo vyšetřování rozsahu aktivit mafie. Genovese byl již uvězněn. V roce 1963 Joseph Valachy vypovídal před americkým senátem, kde odhalil, jak vznikla organizovaná mafie v Americe, včetně ústřední role, kterou Luciano sehrál při založení komise v roce 1931. Ačkoliv trvalo 20 let, než se situace obrátila, v 80. letech se všechna tato odhalení a útoky na rozsáhlé zapojení mafie do obchodu s drogami, hazardu a kontroly nad pracovní silou a odbory začaly vyplácet. V tomto desetiletí byl jejich vliv v Las Vegas poražen a došlo k rozsáhlým zatčením a úspěšným soudním stíháním. Půl století poté, co ji Luciano vybudoval na počátku 30. let, začala jeho mafie upadat. V roce 1998, kdy časopis Time zveřejnil seznam 100 nejvýznamnějších osobností 20. století, zařadil Charlese Luckyho Luciana do své kategorie budovatelé a titáni kvůli jeho roli při vzniku italsko-americké mafie jako nejvýznamnějšího zločineckého podniku ve Spojených státech během 20. století. V této konkrétní části seznamu se objevil po boku Walta Disneyho, Henryho Forda, Billa Gatese a Raye Kroca, kteří byli průkopníky společností Disney, Ford Automobiles, Microsoft a McDonald's. Byla to volba časopisu Time, která byla poněkud neortodoxní, ale zároveň zcela na místě. Luciano byl nejvýznamnější postavou v historii italsko-americké mafie, která se zrodila na East Side na konci 10. let 20. století a utvářela se během prohibice. Z klíčové Castellamarese války na počátku 30. let vyšel jako nejmocnější mafiánská postava v New Yorku a potažmo v celé zemi. V té chvíli mohl pokračovat v rozvratných pokusech o získání absolutní moci, které vedly k dlouholetým konfliktům. Místo toho se však rozhodl vládnout jako první z rovných a umožnil tak mafii začít posilovat svou síť na národní úrovni, expandovat do nových měst a rozvíjet své aktivity až v Las Vegas v Nevadě a v Havaně na Kubě. Ačkoliv kvůli svému zatčení a uvěznění v roce 1936 byl během velké části svého pozdějšího života zastíněn osobnostmi jako Genovese a Costello, není pochyb o tom, že ať už v dobrém nebo ve zlém, Lucky Luciano byl nejdůležitější postavou v historii italsko-americké mafie. Co si myslíte o Lucky Lucianovi? Napište nám to do komentářů.
Moc vám děkuji za sledování, nezapomeň dát like na tohle video a přihlásit odběr. Uvidíme se brzy.